Našla jsem ten nejlepší vánoční dárek. Nic lepšího bych neobjevil, ani kdybych oběhl celý svět. Ten nejlepší dárek, který udělá tu největší radost. Bude skvěle vypadat na vánočních fotkách. A přitom ani moc nestojí. Říkáš si, co to je? Jsi to ty. Jsi to ty. Jsi to ty. Být tady pro své blízké je to nejhezčí, co můžeš dát. Stranek vyrosteš, ale vzpomínky na společné Vánoce ti zůstanou. Buď o Vánocích s těmi, které miluješ. Odpoj se od netu a potěš je svojí přítomností. Užij si ten společný čas. A nenech si ho narušit ničím jiným. Be present. Be present. Be present. Ale ne všem je o Vánocích dospělo. Někteří nemohou být se svými blízkými, i když by moc chtěli. Třeba děti bez rodiny. Děti v dětských domovech. Vy jim ale dárek dát můžete. Jdi na nejlepší vánoční dárek.cz a sdílej toto video. Děkujeme.